Tady u dnešní historie, dneska jsem si vybral Karla IV. Karel IV. Se narodil 14. května 1316 v Praze. Zemřel 29. listopadu 1378 v Praze také. Také byl narozen jako Václav, což znamená, že byl křesťan nebo pokřtěný. Byl 11. český král, vládnoucí jako Karel IV. První od srpna 1346 až do své smrti v tom listopadu 1378. Karel IV. Byl římsko-německý král od července 1346 a od roku 1355 byl císař římský. A byl také italský král od roku 1355. Král od roku 1365 byl burgundský král. Moravský Marko Krapě v letech 1333 až 1349 a byl lucemburský hrabě v období let 1346 až 1353. Pocházel po otci dynastie Lucemburku a po matce z rodu Přemyslovců, což znamená, že jeho máma byla Přemyslovkyně. Byl to první český král, který se stal také císař svaté římské a byl posledním korunovaným burgundským králem. Stal se také osobním vládcem všech království svaté římské. Karel IV. Byl syn dědic Přemyslovkyní Elišky, což znamená, že měl matku Přemyslovkyní a českého krále Jana Lucemburského. Byl taky pokřtěn, jak jsem říkal, jako Václav a jméno měl Karel. Přijel při běžmování, neumím to takhle teď vyslovit, během svého výchovy ve Francii po svém strýci a kmotrovi Karlu IV. Já si myslím, že z tohohle toho je to, z Karla IV. Je to všechno. Já si myslím, že tato historie je velmi zajímavá. Myslím, že je to první nich z Čech, jakoby v Česku, kde pocházel vůbec celkově jako králem. A jak můžete vidět, tak ta historie je velmi zajímavá. Takže myslím, že se pak podíváme na Přemyslovkyní Elišku, je jeho matka, tak se u příštího videa podíváme na jeho matku. Takže se mějte, doufám, že tady budou odběry nebo lajky, myslím, že je ta historie velmi zajímavá, pestrá, a máme co si zase říci. Takže se mějte, zatím ahoj.